Je tu další nálož vědeckých novinek. Nanočásti si pomáhají vakcíně chránit proti 6 druhům chřipky. Nová látka je efektivnější díky kombinaci dvou metod. Tou první jsou právě nanočástice. Druhou pak zaměří na méně často mutující proteiny chřipky. Černé díry trpasličích galaxií stojí mimo jejich centra. Až polovina detekovaných černých děr nepravidelných minigalaxií se nachází mimo společné jádro. Naznačuje to, jak probíhala evoluce malých galaxií ve velké. Objeven nejstarší živočich s trávícím traktem. Červík rodu Cloudinae, starý 550 milionů let, je prvním známým živočichem se střevy. Evolučně se tak příjem i zpracování potravy značně usnadnilo. Víme, jak se virus Zika dostává do buněk v mozku a jak to proti němu obrátit. Potenciální lék by mohl nabídnout jiný preparát určený proti rakovině. Zdá se totiž, že virus nutně potřebuje stejný gen jako agresivní glioblastomy. Neandertálci se pro suroviny vydávali pod mořskou hladinu. Ukázal to průzkum italské paleolitické jeskyně, která obsahovala i lastury. Jejich analýza odhalila, že si pro ně neandertálci museli sáhnout až na dno. Vědci vytvořili xenoboty, jakési neživé nestroje. Americký tým je vytvořil na bázi srdečních buněk. Jde o významný pokrok, ale prozatím je výsledek čistým základním výzkumem a o vznik umělého života zdaleka nejde. Čusbus, tolik k uplynulému týdnu ve vědě, jak ho sumíruje naše stránka Vědátor nejen tady na YouTube, ale i na naší facebookové mutaci a na Instagramu a případně na naší webové stránce vedator.org. A jestli se vám tohle video nelíbilo, tak si dívejte příště určitě znova pro případ, že budeme lepší, nebo mi pošlete peníze na Patreon, ať se můžu zlepšit.